V Olomouckém kraji se dračím lodím daří. Nejen na pořadatelské bázi, kde se konají závody na Plumlovské přehradě, Přerovské laguně, na Bečvě v Hranicích či na Moravě v Kojetíně. Máme i výborné posádky. Vedle mistrů světa Moravia Dragons z Přerova se mezi nejlepší české lodě zařadili i kojetínští dragoni. V Kojetíně na Moravě se o víkendu konala dračí Morava Draci na Hané jako 3. ročník. Veřejného závodu se zúčastnila i celá dlouhá řada fanposádek, hlavně z okolí města Kojetína. Organizátoři vypsali pěkný počet pohárů jako dračic, škol, starosty města Kojetína nebo veteránů. Ze 44 posádek byly po součtu 4 rozjížděk nejlepší přerovští dragoni. Nekompletní posádka mistrů světa předvedla fantastické starty a trať na Moravě projela v čase 49:41, což bylo vůbec nejrychleji. Druzí skončili kanoisté z Hranic v posádce Dračí dech. Přerov převálcoval konkurenci z celé republiky i ze Slovenska. Na vodě došlo i k souboji nejsilnějších politických stran, což je pro voliče nejpřijatelnější konfrontace politiků. Ve sportovním klání dopadla lépe ČSSD. Nyní dragony čeká světový šampionát v Račicích, ale na Moravě se pojede ještě jednou, a to v závěru září.